minulých dílech jste viděli. Nena dala svému žárlivému příteli Neno, políbila si ho. záminku dělat si starosti. Brooke se při focení nedařilo. Prodá tohle nějaké oblečení? Ne. Zatímco Furonda byla ve svém živlu. Dobré. A když se Gina postavila Jade, Říkej si, co chceš, Jade. ovlivnilo to pak její výkon na place i před porotou. To, jak tady teď žijeme, není ideální. Nakonec musela odjet domů. Zbývá 9 dívek. Která bude vyřazena tentokrát? Televize Prima uvádí, Amerika hledá top modelku. Dívka se 2 špatnými záběry. Gina byla před týdnem v rozstřelu, ale zůstala tady a teď vypadla. Jo. Takže příští týden vypadnu já. Ne. Jak to mám vědět? Nejsem Tyra. Byla jsem v rozstřelu, protože mi Tyra řekla, že mám obrovský potenciál, ale nedokážu udělat dobrou fotku. Jediné, co teď po roce vidí, je potenciál. S Bohem, Brookie. Ráda bych jim řekla, nechte mě, ať vám ukážu pravou Molly. Tyra pořád říká, ukaž nám svoji osobnost. Porotci nemají tušení, kdo jsi. Molly je trhlá, dělá veselý obličeje, prdí, ale nic z toho se nedá naplánovat, protože pak to se mnou dopadne jakože bla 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 bla. Nena zase telefonuje. No nekecej. Včera jsem šla spát fakt deprimovaná a to není fér. Vážně? Takhle se poslední měsíc cítím každý večer. John se cítí hodně nejistě, protože jsem měla focení s mužským modelem. Dobře, Neno. Tohle mi nedělej. Vím, že se něco děje, vím to. Dobře, Jasné? Johne, už se nechci hádat. Tohle je příšerný. Už toho mám dost, až po krk. Záleží mi na něm, ale také se chci soustředit na to, proč jsem přišla. Skončila jsem. Konec. Tenhle vztah skončil. Vážně? Je po všem. Já nemám žádného přítele, nejsem zadaná. Nic mi nebrání v rozletu, takže i když to skončila, stejně jí to ublíží ve svém důsledku. Podle mě by se s ním neměla rozcházet. Tušíš, o čem mluvím? Jade je ten typ člověka, co když cítí, že našla snadný cíl, pokusí se z toho vytěžit tolik, kolik jen dokáže. Stejně jako to udělala s Ginou. Polip to. No tak, polip Ne, to. to je dobrý. Spousta lidí tady nejsou tím, čím se zdají být. Co mám udělat? Neměla by se s ním rozcházet, ale na druhou stranu je to tvůj vztah. Podle mě Jade moc dobře ví, co dělá a už to s tím opravdu přehání. Zdravím vás. Ahoj. Jak se máte? Dobře. Jste ve stresu? Co je ta nejtěžší věc v téhle soutěži? Že nevíme, co přijde příště? Vážně? No, vy jste nejlepších 9. Dostali jste se až sem. Je to těžké vejít do porotní místnosti a... Jo, Ano. Moc jsem pracovala, jsem hrozně unavená. Omlouvám se. Nechtěla jsem, abyste mě takhle viděli, ale nějak se mi motá hlava. Přineste Je v někdo pořádku. vodu. Nic mi není. Ne, Tyro, Tyro, ne. prosím. Otočte ji, dělejte. Pro boha. Jaký má tep? Změřte jí někdo tep. Udělám to. Nic mi není. Nic mi není. Dneska se totiž naučíte něco o herectví. Herectví. Nahrála jsem to na vás. To bylo fakt dobrý. Páni. Jo, dobrý. To byl nářez. Jsi v pořádku? Bála jsem se o tebe. Tyra je podle mě moc dobrá herečka a to, co nám provedla od ní, nebylo vůbec hezké. Udělala jsem to, protože tenhle týden se budete učit o tom, jak hrát a jak vypadat přesvědčivě. Jak vypadat opravdově. Musíte se umět objevit v reklamě a říct větu tak, aby zněla přesvědčivě.
Dobře? A právě proto jsem udělala, co jsem udělala. Abych vám to ukázala a abyste to pochopili. A za to, co jsem vám právě provedla, tu pro vás mám tahle trička, takový malý dárek ode mě. Díky. Chci, abyste zazářili. Chci, abyste všechny byly dobré modelky a herečky a abych na vás mohla být pyšná. Zatím se mějte. Ahoj. Můj bože. Nemůžu tomu uvěřit. Můj bože. Jsem hrozně důvěřivá. Zdravím dámy, já jsem Jeremy Rowley a tohle je improvizační divadlo. Z tohoto divadla vzešla spousta úspěšných herců. Jako například Will Ferrell, Lisa Kudrowá, Jennifer Coolidgeová, Pee Wee Herman. Spousta známých lidí, co teď dělají v televizi, začínala tady. Na naše lekce chodí spousta různých lidí, včetně Tyry Banksové. Ta na tomto jevišti dokonce i hrála. Vždycky jsem chtěla brát lekce herectví. Myslím, že jsem byla pro jeviště stvořena. Dnes si tu vyzkoušíme improvizační hry, které vám pomohou pochopit, jak dát své osobnosti vyniknout. Tohle mi pomůže před porotou. Pochopí, že nejsem magor, aniž by si u toho říkali, co to tam vyvádí. Teď vás požádám, abyste předvedli věc, kterou vám řeknu a nehleděli na výsledek. Strach teď. A teď jste Janice Dickinsonová. Nazdárek. Teď. Vztek a choďte u toho. Zpátky k normální chůzi. Dobře, vztek byl lehký, že ano? Takováhle cvičení vám u modelingu hodně pomohou. Lidé po vás budou chtít, abyste při focení dělali nejrůznější věci a abyste do toho šli naplno. A vy nemůžete jakože tohle je trapné, tohle je hloupé. Nyní budeme pracovat jako tým. Společně vytvoříme příběh. Tomuhle se říká příběh jedné noci. Dominik vstoupil do krásné vyhřáté ložnice. Improvizace mě děsí a když se na mě lidi dívají, jsem z toho opravdu nervózní. A rozpatlal mi krém po celém těle. Trochu energie do toho. Tohle je jakože princezna a její psík. Princezněna matka prohlásila, že venčení psíka je skvělá terapie. Ale jednoho dne toho psa někdo očaroval, aby jí řekl... Očaroval. Jade, ne když mluví. Tvůj výpadek přerušil příběh a ten teď najednou nedává smysl. Někdy nejde jen o tebe. Dobře, dámy, doufám, že vám dnešní lekce pomohou a že některé z těchto drobných tipů využijete při svojí práci. Takže vám moc děkuji. Díky. Díky, že jste přišli. Neno, máme problém. Už toho bylo dost. Potřebuji podpořit. Potřebuji být připravená a odpočatá. Nena si se svým přítelem prožívá pořádné drama. Jsem teď hrozně nervózní. Strapňuješ mě. Pořád jí brečí do telefonu. A ona na něj křičí. Trhni si, Johne, fakticky dost. Podařilo se mu z Neny dostat to nejhorší. Brečel si, bylo to otravné, až štve mě to. Ne, nebrečel jsem. Vůbec mě to nedojímá. Budu tě takhle jenom nenávidět. Přísahám Bohu, snažím se být férová. Jade není radí, aby s ním zůstala. Musíš mi věřit. Musíš mi věřit, Johne. Potřebuji tvou podporu. Potřebuji tvou podporu. Láska je hrozně rozptylující. Je to krásná věc, ale zabije vás. Dopis od Tyry! Dopis od Tyry. Dopis od Tyry! Nebojte se rozdivočet. Rozdivočet? Jak se máte? Ahoj. Ahoj. Jmenuji se Nick Cannon a tohle jsou mý kámoši ze skupiny Divocí a ujetí. Leonard Robinson. Jsem Svalouš. Ani ne. A Rob Hoffman. Tohle nedostanete. Divocí a ujetí je improvizační show, kde jde o to být vtipný a impulzivně reagovat na situaci. Tyhle věci jste už dělali v Groundlingu, ale teď je na čase, abyste to pořádně rozbalili tady. Zahrajeme si pár her z naší show a hledáme tu nejlepší a nejvtipnější osobu. Vítězka pak dostane roli v seriálu Veronica Mars.
Tohle je soutěž, kterou bych mohla vyhrát. První hra se jmenuje Tu máš rekvizitu. Dáme vám náhodnou rekvizitu a je na vás, abyste s ní udělali něco vtipného. Jsem modelka a když se najím... Jsem Susan Summersová a ráda bych vám předvedla nový stretchingový přístroj. Jo, Mám nový naušnice, co na ně říkáte? je vtipná. Molly je někdo úplně jiný, než co tvrdí porotci. Je neskutečně vtipná. Jsem Cindy Crawfordová, nevidíte? Jo, Naše další hra se jmenuje Otázky. Na něco se zeptáte a ta osoba, které jste se zeptali, vám odpoví otázkou. Televize a ovladač. Proč mě přepínáš? Proč je anténa tak pokroucená? Pracovní pohovor. Nemáte tu správnou kvalifikaci. Musíš položit otázku. Je to zmatené, no nic. Ta hra se jmenuje Otázky. Jade je nemožná úplně ve všem, co děláme. Zkus to znova. Co, kdo, kde a proč. Když začneš něčím takovým, budeš v pohodě. Tak jo, čeče, tak jo. Nahodím ti něco snadného. Boháč a chuďas. Mám ho většího než ty. Zase si to podělala. I když to bylo srandovní a veselý, mně to takový nepřipadalo. Říkala jsem si, co? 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 Přišla chvíle to pořádně rozjet. Dáme si hip-hopovou battle, ale rýmovat budeme vtipný věci. Růže jsou rudé, fialky modré. Vyhraju titul a ty si jen bu. tohle je arkansaský styl. Ty jsi modelka. Já to vím. Jo, Tak by ses aspoň mohla pořádně naučit vyslovovat. jo, dobře. Máš pěknou chůzi, tak to rozbal. Hlavu máš lesklou jako medicimbal. No páni, jo. Jmenuju se Joni. Víš, co tím chci říct? Jsem tady s tímhle bílým týpkem v jinak černým týmu. Mám tu volejbalovou primadonu, krásnou latinoameričánku a 2 africké královničky. Byla to sranda. A pak přišla řada na Jade, aby taky zarepovala. Jmenuju se Jade, jsem pikový eso. Furondo, zlato, máš kůži samý dělíček, na rozdíl ode mě. Vypadáš jako rohoška. Oh, Nikdo jí taky nic neřekl jako hej Jade, vypadáš jako 80letá babka. Joan, pro tenhle průmysl si moc vysoká. Víš ty co, já vyhraju a ty vypadneš, protože z tebe si nikdo na zadek nesedne. Spousta holek byla lepší než Jade. Asi to byla rána pro její ego. To mě naštvalo. Jade vás chce ponížit, aby si sama připadala jako něco víc. chováte se jako gangstři, ale tady má jít o legraci. Jestli ještě jednou uslyším něco o Jade, neobjevený supermodelce, tak se pozvracím. To se nerýmuje. Brooke, teď si na řadě ty. Jsem plachá. Jedna z věcí, kterých se bojím, jsou veřejné proslovy. Neumím rýmovat, prostě to nedokážu. No tak to zvládneš. Nenapadlo mě nic, Jen do toho. co bych mohla říct. Teď Brooke. Tvoje improvizace je hrozná, to tež platí i pro tu holku vedle tebe. A kdo to vlastně pozná? Nechci se do tebe navážet, protože to samochválou zavání, ale čeče, zbav se toho šišlání. Líbíš se mi? Odvedli jste úžasnou práci, teď si zatleskejte. Potlesk! Dobrá práce. Takže dámy, účelem téhle hry bylo zjistit, jak jste která kreativní. Furonda pohotově reaguje. Brooke, vím, jak ti asi bylo. Jade, když improvizuješ, jednou z klíčových věcí je poslouchat. S lepším vedením bych si vedla dobře. Molly Sue, máš úžasnou osobnost. Kéž bych viděl víc. Sáro, ty ses okamžitě chytla. Leslie, líbilo se mi, jak ses do toho opřela. Joni, ty ses u toho bavila. Daniel, skvěle se držíš reality. Neno, s tím svým přízvukem a úsměvem si rozený bavič. Tohle mě překvapilo. I když si Nena prochází těžkým obdobím, pořád se dokáže soustředit. Takže na závěr, která z vás má nejlepší schopnost improvizace a kdo byl nejkreativnější a nejpohotovější? Rozhodně to byla Furonda. Právě si zajistila roli ve Veronice Mars. A k tomu i bonusovou cenu, kterou si užiješ spolu se svojí kamarádkou. Tak si vyber kámošku a já ti řeknu, co si vyhrála. Hlásím se dobrovolně. S Jade nejsme kamarádky. Kdo to bude? Nena. Tak a právě jste si zajistili vlastní celonárodní PSA.
Nezisková reklama. Přesně tak, holka. Ona ví, co to je. Akronymy jdou. To je přesně ten typ práce, kterou bych chtěla dělat. Pomáhat lidem, uvědomit si věci, které se dějí kolem nich. Proč jsi taková mrcha, Jay? Stydím se za ní. To já taky. Byla jsi jediná, kdo tam nadával a navážel se do ostatních, jakože... Přesně tak, jo. Řekla si, že si nezasloužím tady být. Jsi neuvěřitelně zákeřná. A to ti už táhne na 30. Každý, kdo se se mnou setká poprvé, si myslí, že jsem mrcha. Ale ti, kdo mě opravdu znají, vědí, že taková nejsem. Jsem prostě jen svá. Ale pokud nejsi mrcha, tak proč Nejsem. tohle děláš? Myslím, že Jade zašla až příliš daleko. Pořád se upínáš na to být milá. Jenže o to tady nejde. Pořád tvrdíš, jak jsi hrozně pozitivní, ale to je jen fasáda, za kterou se schováváš. Zajímalo by mě, co máš za Co je problém. to fasáda? Fasáda, a to je Fasáda? fasáda. Měla bych napsat knihu o svém životě. A ty by si pak měla přečíst. Úplně si mi zlomila srdce. Proč mě nemůžeš mít ráda? Hele, ta tvoje láska mi působí docela dost bolesti. Nena si udělala monopol na telefon a to od ní není hezké. Včera seděla na telefonu až do 1 a nemyslím, že by se teď chystala končit. Všichni Nenu vnímají jako milou, hodnou dívku, ale ona taková není. Možná je na 120% knížkově chytrá, ale normálně je chytrá sotva na 4%. Jdi do postele. Vrať se k té poslední věci, co ti ještě v životě zbyla. To je to jediný, jak tě teď můžu podpořit. Furonda a Nena vyhráli účast v neziskové reklamě, takže jsme odjeli do nádherného domu na vrcholku kopce, abychom se setkali s Marvlin. Pracuji pro organizaci HIV AIDS v Nashville v Tennessee, kterou vede pečovatelská služba. Jsem HIV pozitivní. Je mi 21 let. Nikdy jsem osobně neviděla nikoho, kdo by měl HIV. HIV jsem se nakazila, když mi bylo pouhých 19 let díky nechráněnému sexu. Jsem tiskovou mluvčí, protože se nebojím mluvit o svém případu. Ale vy, modelky, pro nás můžete něco také udělat. Která z vás vyhrála včerejší soutěž? A tvoje kamarádka? Budete dělat neziskovou reklamu. Půjde do všech našich národních organizací a na naše webové stránky. Pojďte se mnou. Akce. Věděli jste, že polovina všech lidí nakažených HIV je mladší než 25 let? Natáčet tuhle reklamu a moct promluvit o nějakém problému, to bylo naprosto dechberoucí. Bylo to fakt úžasné. Věděli jste, že polovina všech lidí nově nakažených HIV je mladší než 25 let? Věděli jste, že každý 4. nakažený Američan o svém onemocnění neví? Jak to na sobě nepoznáte? Jediný způsob, jak mít jistotu, je nechat se otestovat. Buďte chytří, buďte v bezpečí, buďte krásní. Abyste zjistili, kde se můžete nechat otestovat? Navštivte naše webové stránky. Dobré ráno. Ahoj. San Diego, Kalifornie. Zdravím se. Furonda, jak se vede? Vítejte do Veroniky Mars. Být součástí úspěšného televizního seriálu je pro mě úžasná zkušenost. V mojí dnešní scéně jsem Beverly a jsem Woodyho asistentka. Bude ze mě filmová hvězda, Vážně? tak jako jste vy. Stačí si pamatovat svůj text a nevrážet do nábytku a po každém jídle si pořádně oklepte drobečky. Toť vše. Dobrý? Jo, v pohodě. Díky. A to je všechno. Vy jen zaklepete na dveře a řeknete, promiňte, pane. Dobře. Dík. Akce. Pan Goodman, Logan Eccles. Ty improvizace mi pomohly, protože jsem se zžila s postavou, kterou jsem hrála. Jsem Beverly a v duchu jsem se jí opravdu stala. Potřebujeme tyhle dopisy rozstřídit na hromádky. Mám tu nůž na dopisy, půjčte si ho. Střih. Perfektní. Bravo, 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 bravo. Nemůžu jmenovat nikoho konkrétního, ale vím jistě, že některé dívky v domě na mě žárlí, protože by si přáli, aby tady dneska byly místo mě. Holky, bomba od Tyry.
Modelka vede hektický život. Dokážete zvládnout večírek za pouhých 30 vteřin? Jo, dokážu. Sledujte. Zítra budou reklamy. Odvezli nás do téhle architektonické nádhery v kopcích a my jakože, o co tady sakra jde? Ahoj dámy. Ahoj. Co jste se učili tenhle týden? Improvizaci. To je velmi důležitá věc. Dneska totiž budete dělat reklamu na tekutý obličejový make-up CoverGirl a ta reklama bude improvizovaná. Tenhle týden nebude žádné focení. Budeme natáčet reklamu. Jsem z toho hodně nervózní. Teď vám chci představit Mikea. Mike je talentovaný režisér a kameraman. Prostě se snažte vypadat co nejlépe a držte se. Má to v sobě noxemin, takže se ti potom zatáhnou pory. Vypadáš v tom jako nějaká letuška pro letadlo plné gejů. Teď vám rozdáme texty. Jde o 2 věty, které ve vaší reklamě musí zaznít. Všechno ostatní bude improvizované, prostě reagujte na věci kolem sebe. Každá z vás bude točit jen 2 záběry. Takže byste měli znát minimálně hlavní téma. Co to je? Lehká, svěží, krásná CoverGirl. Před kamerou se rozhodně nestydím. A to je přesně to, co tahle lehká, svěží a krásná CoverGirl potřebuje. V podstatě půjdeš nahoru po těchhle schodech, podél bazénu, k tamté značce, během 30 vteřin. Ty 2 povinné věty přijdou na konec. Jasně. Vše ostatní záleží na tobě. Stále mysli na to, abys dobře vypadala na kameru. Zvuk a kamera jede. Akce. CoverGirl, Díky. akce. Když si vyrazíte, nenechte svoji krásu vyprchat. Ujistěte se, že budete vypadat dokonale. Zdravím lidi. Měli jsme 30 vteřin na to vyjít po schodech, obejít bazén, pak se zastavit a říct svoji větu díky, pane, přesně to jsem potřebovala. Dokonalé krytí. Dermatologicky testovaný obličejový make-up. Pouze od lehké, svěží a krásné CoverGirl. A střih. Držela si produkt mimo záběr. A opravdu chceš prodávat kosmetiku s míchaným nápojem v ruce? Ne. Měla jsem myslet na to, jak zapůsobit s CoverGirl, ne s alkoholem. Budeš stát na 4. dlaždici. Furonda to buď totálně spacká, nebo zazáří. Ahoj, jak se vede? Ahoj, Jak to děláš? CoverGirl. Vžití se je základem každé improvizace. Musíte to cítit, abyste před kamerou vypadali důvěryhodně. Večírky jsou nepředvídatelné, ale váš make-up takový být nemusí. Dobrá hláška. Lehká, svěží, krásná CoverGirl. A střih. Dneska jsem si vedla dobře, takže jsem spokojená. Díky. Rádo se stalo. Ráda jezdím do Los Angeles. Ráda bavím své přátele. Netuším, o čem jsem mluvila. Klidně jsem tam mohla odvykládat recepty na mafíny. Vy tady budete celou noc? A co máte v plánu? Ona se zastavila, aby zapařila. Nemělo to nic společného s make-upem. Udělala jsem ze sebe idiota. Lehká, svěží, krásná CoverGirl. A střih. Úsměv. Prodáváš produkt. Snažila jsem se. CoverGirl mi pomůže, abych vypadala co nejlépe. Nebyla jsem nervózní a pak, když tam nastoupíte, najednou to na vás přijde. Dermatologicky testovaný tekutý make-up. Pouze od lehké, svěží a krásné CoverGirl. A je to. Znělo to, jako kdybys prodávala léky. Dobře. Když na vás přijde průjem a blá, blá, blá. Neprodávej mi průvodní efekty. Jsi připravená? Ano, prostě musím všechny převálcovat a ukázat svou pravou osobnost. Akce. Člověk by si myslel, že si trochu zaimprovizujete, ale když tam přijdete, najednou začnete uvažovat, jakože mám si promluvit tady s těmi lidmi a nevzpomenete si, co jste chtěli říct. Čistá, dlouhotrvající, dermatologicky testovaná. Zapomněla si text a na tvém podání nebylo nic, co by zaujalo. Jsem zklamaná, protože tohle nejsem já. Musím se zbavit toho, co mi brání v rozletu, protože chci vyhrát. Jsem připravená. Dobře. Akce. Každá žena chce být dokonalá. Tak proč nezačít rovnou u svojí tváře? Musíte mluvit celou cestu a to je mnohem těžší, než by se mohlo zdát.
dermatologicky testovaný. Tekutý. Vypadlo mi to. Pokud si máš o CoverGirl něco zapamatovat, co je Lehká, to? svěží, krásná CoverGirl. Co to se mnou je? Záběr číslo 2. Lehká, svěží, krásná CoverGirl. Takhle se prodávají produkty. Takhle se prodávají. Musíš si udržet divákovou pozornost. Když mám něco udělat, soustředím se na to a všechny starosti nechám doma, za sebou. Dámy libovolného věku. Při každé příležitosti je make-up CoverGirl tou správnou volbou. Lehká, svěží, krásná CoverGirl. A střih. Spojila si dohromady večírek se značkou. To bylo opravdu působivé. Jak vám to šlo? Přišla k nám s úsměvem na tváři a jakože jak vám to šlo, lidi, mě skvěle. A my jakože jdi někam jinam, protože tohle teď nechceme poslouchat. Co? Nešlo nám to. Neptám se ostatních holek, co si o mě myslí, protože je mi to teď jedno. Ježíšku na křížku, srdce ti buší jako o závod. Máš puls jakože bum, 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 jsi v pořádku? Nechtěl bych, abys omdlela nebo tak něco. Ne. Proč pláčeš? Jsem hrozně nervózní. Teď jsem z tebe nervózní i já. Není tu žádný prostor pro chyby. Jedno škobrtnutí vás může vyloučit z celé soutěže. Akce! Ach bože. Řekla, ach bože, to je zlý. Děkuju. Prostě miluju, když na sobě mám CoverGirl. Je to moc příjemný, čistý, lehký make-up. A střih. Úplně si zapomněla na finální větu. Omlouvám se. Neomlouvej se, pouč Dobře. se z toho. Ano? Dobře, díky. Díky. Minulý týden jsem si nevedla nejlépe. A tenhle týden mi to také moc nejde, takže si myslím, že nejspíš pojedu domů. Jak ti to šlo? Nechci o tom mluvit. Co? Bez komentáře. Stalo se něco? Nechci o tom mluvit. Brookie je hodně sentimentální, ale to je celá ona. Prostě se zlomí. Musíš se prodat. Viděla jsi reklamy na CoverGirl? Víš, jak to v nich chodí? Mám osobnost a styl. A taky mám úroveň. A hlavně jsem sama sebou. Akce! Ona prostě nepochopila, že při téhle scéně má improvizovat. Takže jsem 30 vteřin poslouchal jen klapání jejich podpatků na betonu. Tohle si byla ty. Co to bylo? Příchod Bylo to na jako scénu. tvůj příchod na Jo. scénu? Dobře, druhý záběr. Lidičky, vypadáte skvěle. Páni, to je ale večírek. Po druhé jsem si dala na čas. Mluvila jsem a zdravila. Cítím se úžasně. Homouš v ženských šatech. Dobře. Tohle je... Dobře. Lehký make-up. Střih. CoverGirl takhle nemluví. Nemůžu si vzpomenout. Zaklela jsem, což je špatné a neměla jsem to udělat. Nemůžu uvěřit, že jsem zapomněla text. Chtěla bys být CoverGirl? Ano, Určitě. rozhodně. O CoverGirl si neřekla ani jediné slovo. Kdybych měla ještě jeden pokus, tak bych to zvládla dokonale. Potřebuju lepší vedení, to je vše. Tyra píše. Jako skupina jsme vyrovnané. Každá z nás může vyhrát. Zítra se setkáte s porotci. Pouze 8 z vás bude moct doufat, že se stane americkou top modelkou. No potěš. Jo. Snad úplně každá z nás měla problémy se svojí reklamou. Všechny myslíme na návrat domů. Jsem smířená s tím, že mě zítra pošlou domů. Protože nejsem dost silná. Nevíš, koho vyřadí. Protože jsem Největší brečela. starosti by si měla dělat Jade, protože zaklela. Jo, to je blaho. Mám všechny předpoklady pro to, abych se mohla stát další americkou top modelkou. A taky vím, že spousta holek to vidí a bojí se mě. Jsem pro ně hrozba. Ahoj, dámy. Ahoj. Ahoj.
Pamatujete? Ano. Vyděsila si mě k smrti. Úplně se mi zastavilo srdce. Začátkem tohoto týdne jsem nasimulovala omdlení a jedna z vás na to reagovala velmi emotivně, což jsem rozhodně nechtěla. Naučili jste se něco o hraní a pak jste si pořádně zadivočili s Nickem Cannonem. Ale teď přišel čas na další vyřazování. Naše úžasné ceny už znáte. Vítězka dostane modelingový kontrakt s agenturou Ford Models. 2stránku v časopise Elle, kterou nafotí světově uznávaný fotograf Jill Ben Simon a smlouvu na $100,000 z CoverGirl Cosmetics. Naše porodce také dobře znáte. První je módní fotograf Nigel Barker. Zdravím, dámy. Primadonna a trenér chůze slečna Jay. Legendární módní ikona Twiggy. Ahoj. A Michael Rosenthal, který měl na starosti vaši reklamu pro CoverGirl. A který jako fotograf odvedl úžasnou práci v minulých dílech. Tak dobře, přišel čas na vaše osobní zhodnocení, po kterém se porodci poradí a rozhodnou, která z vás bude vyřazena. Molly Sue, ty půjdeš první. Molly, natočila si reklamu pro CoverGirl, při které si byla na skutečném večírku. Podívejme se na tvůj nejlepší záběr. Pro dlouhý večer chci něco světlého a bezproblémového. Jemná, dlouhotrvající, dermatologicky testovaná, lehká, svěží, krásná CoverGirl. V tvých očích nebyl žádný zápal. Neřekla si správně svoji větu, navíc si mluvila hodně stručně a místo, aby z diváka zaujala, Bylo to strašidelné. zastrašila si ho. Vypadalo to skoro, jako kdybys prodávala berle. Takhle. Daniel, taky si natáčela reklamu a tohle je tvůj nejlepší záběr. Díky. Položila si ten koktejl zpátky. On vyrazil někam pryč a já jakože... Každá žena chce být dokonalá, tak proč nezačít rovnou u svojí tváře? Lehká, svěží, krásná CoverGirl. Daniel, o svém přízvuku víš, musíš trénovat. Musíš si všímat ostatních dívek, které mají normální přízvuk. Prostě obyčejný přízvuk, u kterého nezáleží na tom, odkud pocházíš, který je prostě obvyklý. Tohle je extrémně důležité, když natáčíš reklamu. Zapracuju na tom. Další je Furonda. A tohle je tvůj nejlepší záběr. Večírky jsou totálně nepředvídatelné, ale pro váš make-up to platit nemusí. Lehká, svěží, krásná CoverGirl. Na konci to bylo přehnané, ale aspoň si to zvládla prodat. Mně se moc nelíbily ty 3 pózy. Tento, krásná. Také nesmíš přehánět pohyby obočím. Když jsi nervózní, vyletne ti až do nebe. Ale jinak si odvedla dobrou práci. A Furonda také vyhrála naši soutěž. Nick Cannon říkal, že si v Divocí a ujetí předvedla pohotový jazyk, takže gratulujeme. Dobrá práce. A objevíš se i ve Veronice Mars. Výborně. Dál tu máme Brooke. Tohle je tvůj nejlepší záběr. Miluju, když na sobě mám CoverGirl, je moc příjemný. Čistý, lehký make-up. To bylo příšerné. Koktavá Brooke. Buď si alergická na natáčení, nebo kameroplacha. Tak moc jsem si dělala starosti o to, abych se zlepšila, že jsem nakonec totálně stuhla. Tvoje nervy zablokovaly tvoje lepší já to znám. Byla jsem opravdu plachá, když jsem začínala. Tohle není o plachosti. Spousta hereček patří k těm nejplašším lidem na světě. Tohle je o strachu z kamery. Neno, také si natáčela a tohle je tvůj nejlepší záběr. Dámy libovolného věku, při každé příležitosti je make-up CoverGirl tou správnou volbou. Lehká, svěží, krásná CoverGirl. Ty si zkrátka nebereš servítky. Prostě jsi prorazila cestu skrz rozjetou party. Ale připomínáme to skutečné reklamy, kde je kolem zmatek a ty jdeš dál. Mohla si to udělat s větší Jasně. elegancí. Tohle je tvůj host, mohla si k němu přijít a říct, s dovolením. Další je Joni. Ráda jezdím do Los Angeles. Ráda bavím své přátele. CoverGirl mi dává jistotu, že zvládnu celý den. Lehká, svěží, krásná CoverGirl. Joni, byla si v nádherném domě a prodávala si CoverGirl, což znamená, že se od tebe očekává jistá úroveň. Leslie, i ty si měla prodat make-up.
Tvůj nejlepší záběr. Když si vyrazím, CoverGirl mi pomůže, abych vypadala co nejlépe. Jak se máte? Dokonalé krytí, dermatologicky testovaný make-up, od lehké, svěží a krásné CoverGirl. Vypadala si jako opravdová modelka. Snad jen když si říkala svůj text, působilo to trochu nepříjemně. Objektiv tě prostě miluje. Tohle musíš předvést i tady. Takovou jsme tě nikdy neviděli. Nikdy. Sáro, a tohle je tvůj nejlepší záběr. Když si vyrazíte, nenechte svoji krásu vyprchat. Ujistěte se, že budete vypadat dokonale. Dermatologicky testovaný, tekutý, obličejový make-up. Mluvíš o tom koktejlu, nebo... Mít v ruce pití je celkově špatné a ty jsi ho navíc držela stejně vysoko jako samotný produkt. To je velká chyba. Vypadala si jako opravdová CoverGirl. Začalo to dobře, jen to musíš stejně dobře i zakončit. A Jade, tohle je tvůj nejlepší záběr. Zdravím, dámy. Lidičky, vypadáte skvěle. Páni, to je úžasné. Dobře, tohle je... Dobře. Krycí... Použili jste ten horší záběr. Tohle je ten horší? V tom druhém jsem to odříkala dokonale. Jen moje improvizace byla špatná. Na tom prvním záběru si měla naprosto minimální interakci s okolím. Jediné, Správně. co jsme slyšeli, byly tvoje podpatky. Správně. Na castingu máš často jenom jednu šanci. Kdo si myslí, že tady neviděl svůj lepší záběr? Jak sama vidíš, nejsi jediná, kdo si teď tohle myslí. Tohle se stává každému z nás. 10 let jsem pracovala pro Victoria's Secret a pokaždé jsem si říkala, proč sakra vybrali zrovna tenhle záběr. Jako modelka nebudeš nikdy spokojená na 100%. Tohle bylo nepřirozené a přehnané. Nakrucování se a otočky. Připomínalo to Buzíka. Tenhle týden jsme neměli focení, takže se podíváme na záběry z té reklamy. Joni. Vypadá úžasně, na place září. Ale nechápe, proč tam je, nechápe, co tam dělá. Leslie. Udělala pár chyb stejně jako všechny ostatní, ale kamera ji opravdu miluje. Rozhodně. Jade. Jade má tvář stvořenou pro modeling. Jestli tohle nebyl homosexuál v ženských šatech, tak už nevím co. Páni, zdravíčko, holka. Ani jeden z jejich záběrů nebyl dobrý. Ona si to nemyslí. Molly Sue. Je chytrá. Rozhodně je to intelektuálka, ale není to modelka. Spíš televizní konferenciérka. A to je pro dnešek vše. Díky moc. Jsem Molly Sue. Pořád si myslím, že má šanci. Jen mě občas nudí, jako i jiná dívka v téhle soutěži. Kdo tě ještě nudí? Nena, je duchem nepřítomná. Začíná být naštvaná. Jako by se chystala každému nafackovat. Sára. Sára je jako trpaslík, který uvízl v těle obra. Vůbec nic z ní necítí. Daniel. Daniel potřebuje doladit své pohyby a mluvu. Daniel mluvila takhle, ale takhle přece vůbec nikdo nemluví. Furonda. Miluju její osobnost. Jenže má plochý hrudník a je strašlivě vyhublá. Ví někdo, kdo je to Debra Shawová? Kudlanka nábožná. Prostě se tak narodila. Furonda mě zaskočila. Perfektně artikuluje, dobře se hýbe a má osobnost. Brooke. Její největší slabinou je to, že je křehká. Ještě neumí mluvit. Nikdy neslyším ani slovo z toho, co říká. Vypadá jako pstruh, ale já ji miluju. Kdyby tohle byla soutěž Amerika hledá pstruha, tak by rozhodně vyhrála. Když se díváte na reklamu, vypadá to snadně. Ale tento týden jste se přesvědčili, že až tak snadné to není. Přede mnou stojí 9 dívek, ale já mám v rukou pouze 8 fotografií. A tyto fotografie představují 8 dívek, které pořád ještě mohou vyhrát soutěž Amerika hledá top modelku. První jméno, které dnes řeknu, je Furonda. Gratuluji, Furondo. Tento týden si byla nejlepší. A pořád ještě se můžeš stát další americkou top modelkou. Sára. Gratuluji. Leslie. Gratuluji. Daniel. Daniel musí začít lépe mluvit, protože takhle ti nikdo žádnou reklamu nezadá. Provedu. Nena. Ulevilo se ti? Nevedla jsem si zrovna nejlíp. Musím se uvolnit a zkusit vypadat k světu. Přesně tak. Joni. Gratuluji. Díky.
Co? Uf. Díky. Víc toho asi říkat nemusím. Ne. Molisiu a Jade, předstupte. V rukách držím poslední fotografii. Dívka, jejíž jméno teď neřeknu, se okamžitě vrátí do domu, zbalí si své věci a odjede. Molisiu, důvod, proč tu teď stojíš, není ten, že bys měla špatné snímky. Je to kvůli čemu se říká nedostatek osobnosti. A to, jak ses tu dnes uvedla, něco na tom vypadalo opravdu roboticky. Jade, ty tu stojíš ne proto, že tvoje reklama byla opravdu špatná, ale proto, že ze všeho viníš ty druhé. Víš, co řekl Michael, tvůj režisér, během vašeho posuzování, že oba tvoje záběry byly špatné. Oba dva. A porotě se vůbec nezamlouvá tvůj přístup. Takže kdo pojede domů? Dívka, která podle poroty nezáří tak jasně, jak by mohla? Nebo dívka, která ví všechno nejlíp? Jade, ty nevíš všechno nejlíp. Nevíš všechno a to je ten důvod, proč ses přihlásila do téhle soutěže. Protože se dlouho snažila prorazit v modelingu, ale ono to nešlo. Takže teď je na čase začít poslouchat a učit se. Děkuji, že mi ještě pro jednou věříte. Děkuji ti, Molisiu. Jsem hrozně zmatená, že tam Jade zůstala a já ne. To bylo šílené a já... Tohle jsem nečekala. Vůbec. Tohle nebylo fér. Tady ani nejde o to, že bych něco pokazila. Vyřadili mě kvůli nedostatku osobnosti. To, že mě vyřadí zrovna kvůli tomuhle, by mě ani ve snu nenapadlo. Po všech těch týdnech, kdy jsem dělala pokroky, kdy jsem se ve všem zlepšovala, opravdu jsem si myslela, že mám šanci a že bych to mohla vyhrát. V příštím díle uvidíte. Dívky se setkají s roztančenými dvojčaty. Roztočíme to. A některým z nich se z toho zamotá hlava. A hip-hopové focení nám odhalí divokou stránku Jade. A napětí v domě Brooke je na tebe naštvaná. dožene Brooke až k výbuchu. Jsi mrcha, Neno. České znění připravili Lucie Zedníčková, Jana Musilová, Tereza Grossmanová, Kateřina Horáčková, Mendlová, Jiří Valušek, Tomáš Sager, Luboš Ondráček, Dana Krejčová, Petra Matějková, Rostislav Lansman, Jan Fiala, Klára Vrtalová, Patrik Zelenský, Anna Friedmanová, Kristýna Pavlíková, Lucie Donátová, Jaroslav Richtr a Jiří Kubík. Ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2011.